když ten tým vymění trenéry, prohrál nějaké zápasy v řadě, tak vždy je to impuls něco a obvykle ten tým vyhrává ty zápasy hnedka, takže to bylo velice těžké a jsem rád, že náš tým to zvládl. Po první třetině dali jsme gol v přesilovce, dostali jsme v oslabení, vstupovali jsme do druhé třetiny, kdy víme, že umíme zahrát a chtěli jsme navázat na tu třetinu, jak byla první více na puku a u nich v pásmu a to se nám podařilo tím golem hnedka na úvodu a potom přidat další, takže to si myslím, že to bylo velice zlomové v té druhé třetině, že jsme dali dvě branky a nedostali. V té druhé třetině měli šanci na vyrovnání i v přesilovkách, ale zase výborný Bartes nás podržel a to k tomu patří, ale že by se jakoby vyloženě trápila, to bych neřekl. Máme řadu zraněných hráčů, kteří nám chybí v důležitých momentech, jsou to klíčoví hráči, ale na druhou stranu přišli mladí a ti je zastoupili dobře a pomáhají plnit ty úkoly, jaké máme. Takže každý má svůj úkol a ten jak splní, tak ten zápas můžeme vyhrát jako dnes.